Daddy. Oh, moje kolena. Ještě jsem nezačala. Ahojky krásky, vítám u dnešního videa a dneska to bude yoga challenge s Tomem. Nazdar. Takže se asi hodně jako pobavíte, protože on je sice fotbalista, ale já jsem totální dřevo, takže já nesportuju, necvičím, to bude asi docela zajímavý. Ale to, že jsem fotbalista, to neznamená, že to budou výkony extrémní. Tak jo, máme tady první obrázek. Já tam vidím hlavu. Pěkně to. Takže ty jsi čupňa. Čupňa. Chci, že by se zautočil na mě třeba. Čupňa. Já si dám do hlavy. No tak já se bosnu. Jseš tam? Jo, jseš tam. Jseš tam čupňa. Tak to nevím jako. A jako... Nevrdnu se do hlavy. Já nevím, tak na to by musíš mít tam do tohle ty nohy. Ty. Jo. Já myslím, že jo. Yes, to by šlo. Paráda. Tak, další obrázek. Tak to taky ne. Já tam nejsem. Ačkej, tak ty pojď blíž. Já si uskr... Ty si dohlasil. Nohy. Fuj, to má bordel s ponožek. Ale počkej, to je jako trochu něco jiného. Tak se drž. Já tady nechlažu nohy. Prvně se musíme chytit. Jo, ale já mám to. Abo, jak ty mám ty nohy. Jo, mám to. Yes, další úspěšný. Počkej, seš tam, půjď sem. Já nevidím. Já jsem teď trošku slepej. Au! Ale teď jako jak? Počkej, dej mi tu ruku, co ti máš? No počkej. Já, moje nohy. No jo? Jo. Asi to není. Počkej, já musím mi dělat. A ty no, jako ty ruce jsme měli mít až u těch noh, ale jako jak? Jo. Au! Tak zkus znova, hele. Au. Ale musí se posunout trošku těma nohama. No, tak ještě abys prohlal zádla. Tak tohle myslím, že nám asi nevyšlo trochu. Och, něco speciálního, teď už může být. Nebo to je takhle. Počkej, a jak mám být? Víš, tak já se nechci hlavně rozběhat. A tak když budu rovně, tak to bude vidět. To nebude vidět, musíme být z boku nějak. Víš, to se do týdí. Můžu? Počkej, no, co mám dělat? Jo, aha. Máš říct na mě, opačně. Když budeš za hlavu, tak já se otočím, se moc se nemrdneš, ale. No, já nevím. No, zkus mi dát. Kam máš mi dát nohy? Za krk. Dobrý. Co to? Na nohách, ale. Na ale já tě slomím. No, tak já budu dělat nemůžeš... takhle. No, ale... No, pojď, druhou. Za krk. Jo. Myslím, že to máme. Ale že jsem si jistý, neviděl jsem to. Já taky. O bože můj. To je hrozný. Počkej. Víš, já si nemám kam lehnout, ale. A kam si mám lehnout, já? Tak je to jenom tak, já si dám ty nohy natopený. Fuj, to mám bordel nalepený. Počkej, ale já mě si lehni, pak si dej nohy. A jak si mám lehnout? No, tak abyš mi nezmrdl do hlavy. Počkej, a kam tě mám na tůvce? Počkej, já se ještě šupnu, takže dáme si turecký set. Ne, tam dále. Turecký set. Au! Já jsem se šokala. Jestli to bylo uvidět, tak to bylo na pecka. Mě se převážily nohy. Au. Ale dala jsem to. Ale dala jsem do hlavy. Sorry. Au. Nechci si tam někde držet. Já nemám čeho se držet. Au. Dobrá pecka. No, nechceš počkat, než já si tam napravil, pak se... Než se mě nahoru. Protože asi turecky se nedám.
Nemůžu tohle takhle. Není, no tak zkus tohle. No a co teď? No ty prostě zahni to až, ty nohy až někam sem. No, takhle jako, jak, jak? No tak ale úplně jinak, ale... Kde seš? Ty nohy tam drž, já se přidám. Počkej. Co to je? To je novinka. Salamaso. Já tě držu, ale... Tak tohle, tak si nevyšlo. Fuj. Jestli jsi mi teď praskala, tak já nevím. Tak to asi ne, to si vykopnem zuby hlavy. Co to ale já tady nemám místo. No, tak já se posunu, já tady mám místo. Zkus to. Ty si mě mrdneš do hlavy. Ale já se takhle nebohnu ani kdybych chtěla. No to já díky. Se kopnu do toho. Jdeš. To je ono. A to no. Počkej, nevykopni mě ale hlavu zase. Já se tak daleko nepřekoč. Já bych to udělal. Dál! Já bych to možná udělal, pozor, ale... Řekla bych, že tady pod tím křeslem se moc nevysel. Já jsem kde? Já jsem tady nahoře, já budu... Yeah. Já jsem ten dole zase. Proč musím trpět tolik? Ahni. O bože můj. O bože. O bože, proč? To je to škvrchlaté. Počkej, potáhni trošku, ale nezlom mě za. Nechci si zjednout trošku dál, abych se mohl... Já nevím kam dál. Trošku dozadu. Ale ty tady sedí na prdeli, tak... Já nevím, kde ti sedí, ale myslím, že mě mohlo trošku vytáhnout. To myslím, že pak se moc dokážu. Dobré. O, tak to, tohle by mi možná šlo. Nechci, že to překlost tohle. Tak možná. Já se ho neudržím. Co, já tě udržím. Jsi si jist. No, jsem si jistý. Chytně víc na to zápěstí asi, jako. Jako takhle? No, aby... Já se bojím. Zkus to. Já tě držím. Jde tam k nohu. A měli bychom ti další těžko. Nestabilní. Počkejte, nebo nám stojí skoro na... Tady. Na těch číslech. No, to se zkus, ale. No. Ti nechci stupnout kam, kam bych nechtěl. A zkus to takhle. Radši dá. A já si mám jakože... jako takhle. Máš ma... To byla moje prdě. Já nevím, jak to vypadá. Asi byl... Počkej, jdeme dál. Co? Nemá ty ruce. Kole nebo vevnitř? Venku. A hodně padě. Já tě držím. Co to máš s rukama? Já ví. Au. Au. Nic to asi nezvládám. Máme dál, veď? Máme dál. Ale už jsem byl u zdi, hele. Nebyl mě, veď dál. Já se nechci udělat. Ty to se mě nedožádneme. Ahoj. Ty peru. A už se zase rozdýchám zadkama. Co nemůžem. Ahoj. A já myslím. Takže tohle je celá yoga challenge. Myslím, že některé pózy budou asi docela zajímavé, jestli to budeme na počítači prohlížet. Bylo to hrozně zajímavé. Jsme se toho trošku. Pokud si chcete zacvičit ve dvojici, tohle je docela dobrá sranda. Je, ale nesmí to furt trápit svýho partnera, je to hrozně těžký. Tak jo, děkujeme za koukání a zase u dalšího videa, čau. Čau. Já se pobleju. No, co mám říkat, já mě pobleju ruce. To mě hrozně trefilo po hlavě. No to chci vidět, ale stále nahráváš, ale trochu. Vypni se. Oh, humor.